Dobré ráno, dneska 4. září, je úplně příšerná zima a já až teďkon si všiml, nevím, jestli to jde za mnou vidět, že je nade mnou nějaká hora, kde je ještě pořád hromada sněhu, takže si myslím, že tady je nějaká taková ta ledová kotlina, nebo jak se tomu říká, takže dneska fakt byla úplně brutální zima. I v noci, i teďkon ráno, takže mám na sobě i čepici, mám několik vrstev a pěkně klepu kosu. Naštěstí počasí zatím vypadá, že se umoudřilo, až bude dneska hezky, tak se snad brzo ohřeju, protože mám zmrzlý úplně všechno. Jinak trail je pořád docela obtížný. Vypadá to, že to asi ani lepší nebude až do konce Washingtonu, takže si musím dávat pozor, abych se ještě na poslední chvíli někde nezranil. No tak tohle fakt nepřelezu. To musím obejít. Tyjo, hned takhle po ránu dobrá rozcvička, ale už mi aspoň není taková kosa. Tak tamhle je další medvěd. Není zas tak daleko ode mě. Doufám, že trail nepovede přímo nad ním. No, trail pochopitelně vede nad ním. Klasika. Ale ten se tam baví sbíráním borůvek, takže si myslím, že ten o mě vůbec ani neví. No, ale radši jdu. Buď tam, buď tam. To je sranda, já si teďkon připadám jak David Attenborough, tady na svahu schovaný v lese a sleduju medvěda v jeho přirozeném prostředí. Pořád sbírá borůvky. Teď tady procházím takovým hodně hustým smrčím, tak se snažím dělat rámus, protože úplně čekám, že tady na mě něco vyběhne, tyjo. Medvěde, medvěde! Radši utíkej! Já si myslím, že teďkon musím hajkovat zase v nějakém váku mezi dvěma bublinami, protože za poslední 3 dny jsem potkal dohromady, fakt nekecám, takových 6 lidí maximálně, a to v obou směrech. Takže není tady, dá se říct, ani noha. Proto se snažím být na sebe fakt extra opatrný, aby se mi tady něco nestalo, protože s tou pomocí by to asi nebylo úplně jednoduché. Navíc už 3. den nemám vůbec žádný signál, takže bych si eventuálně nějakou pomoc nemohl asi ani zavolat, nebo určitě nemohl. Ale na druhou stranu musím říct, že ten pocit, že jsem fakt v opravdové divočině, je úplně báječný. I když teda přiznávám, že jsem z toho taky, jako jsem tam lehce nervózní, ale věřím, že všechno proběhne v pohodě a že se nic špatného nestane a že se tady ty poslední dny fakt užiju. Děcka, tamhle je další medvěd. To snad není možný. Tady je nějak moc na můj vkus.
Tak na pacifické hřebenovce už jsem viděl celkem 4 medvědy, jednoho v Oregonu a 3 ve Washingtonu. Z toho poslední 2 jsem viděl v rozmezí asi celé půl hodiny. A když jsem mluvil o tom, jak jsem potkal za poslední 3 dny jenom zhruba 6 lidí, tak jsem byl zrovna na trailu těsně pod tím medvědem, protože trail vedl přesně tam, nebo pod ním, kde se pásla zase na borůvkách, nevím, každopádně mazec. Já jsem teď docela dost dlouho scházel dolů z průsmyku Fire Pass k potoku, který se jmenuje Milk Creek. Hádejte proč, je úplně bílej. No a teď mě čeká úplně nekonečný kopec zpátky nahoru do hor, takže se mám asi na co těšit. Už teď nemůžu, začal jsem se tak před 2 minutami. To bude hodně zastavování. Jsem nahoře. Tady je 5:45, já jsem to před chvílí zakempil u řeky, která se jmenuje Suitl River, nevím, jestli to vyslovuju správně. Každopádně tato řeka je docela dravá, až jsem byl překvapený. Naštěstí je tady most, přes který se dá v pohodě přejít. Vodu si z téhle řeky určitě brát nebudu, tu jsem zvládl asi 1,5 míle zpátky, protože tahleta řeka je opět zase jako mlíko. Ale na umytí mých špinavých nohou ta voda úplně krásně stačila. Jinak dnešní den byl jedním slovem úžasný. A po tom, co jsem přešel průsmyk, který se jmenuje Fire Creek Pass, a následně jsem se vydrápal doslova na další kopec, tak pak už to bylo po obědě úplně v pohodě. Jinak na oběd jsem měl úplně báječné výhledy. A pak už to šlo jenom z kopce a víceméně po rovině, než jsem se dostal sem k téhle řece. Jinak, když jsem procházel lesem, tak to chvíle mi opět připomínalo trošku překážkovou dráhu, ale co bylo úplně úžasné, tak jsem se dostal do takového jako kdyby háje, který byl plný sekvojí a to fakt byla nádhera, takže dnešek jsem si opravdu užil. Ani nejsem tak strašně unavený, jako jsem byl předevčírem a včera. Každopádně dneska mám v plánu to opět zabalit docela brzo, abych se na zítřek stihl zase pořádně vyspat, takže zase zítra.